Tak dobré poledne. Budeme pokračovat dnes kapitolou 6. Máme za sebou 6.1, 6.2. šest Máme za sebou ty hlavní pojmy z daty kontingenční tabulka, kontingenční graf, funkce z vyhledat. Nicméně zatím jsme to tak trošku školomecky zkoušeli na příkladu, který byl přímo z Excelu, kdy ta data byla v Excelu. My si dnes ukážeme návaznost na nějaká externí data, která by mohla být buď to na nějakém místě, kam je uložíme, nebo se přímo napíchneme na zdroj třeba v SharePointu. Tak pojďme se podívat nejdříve na to, jaká data budeme připojovat. V vy jste si otevřeli soubor N65, ale podívejme se ještě na textový soubor na CTXT. V těch demonstračních souborech bude někde podle abecedy, téměř na konci. Když se do něj podíváme dovnitř, tak vidíte, že jsou tam vysvětlivky kódu Nace. Ty jsme měli u našich odběratelů a my bychom chtěli nejen vidět číslo 0141 třeba, ale chtěli bychom vidět, že je to chov, chov z kotu. No a vidíte, že to má nějaké problémy. Za prvé, nejsou nedepsané ty sloupečky, třeba na C a ten druhý by si zasloužil na C jako vysvětlivka. Za druhé, Oni nejsou nějak čárkama odděleny, jsou odděleny tabulátorem. Za třetí je tam čeština v nějakém netradičním kódování. Dejme tomu, že je to zastažené ze stazického úřadu a tam měli jinak češtinu nakódovanou. Takže tyhle tři problémy budeme teď řešit, až ta data budeme načítat. Ta data budou sice umístěna v souboru, ale budou neustále propojena s tím Excelovým sešitem. Takže kdybychom později změnili, měnili něco v tom souboru na CTXT, tak bychom to mohli nějak zaktualizovat. V první fázi si ukážeme to načtení, ve druhé fázi zužitkování těch dat. Zavřeme soubor a pojďme na to načtení. Dopředu říkám, že ty soubory se načtou do samostatného listu. Ten list se vytvoří před listem, na němž jsme. A my bychom logicky chtěli, když to navazuje na podniky, tak to mít za tabulkou podniky. Proto jsme si klikli na list licence 2, protože se to vloží před tento list. Ještě než to budeme načítat, tak se podívejme na strukturu našeho dnešního povídání. Vidíte, že je tam římská jednička, kterou začneme. Kdy budeme ta data načítat v relativně jednoduché struktuře, nebude třeba tu, tu strukturu nějakým způsobem modifikovat. To budou kapitoly 6.3 a 6.4. V kapitole 6.5 neboli římské dvojice se podíváme, na složitější případ, kdy to načítání budeme nějakým způsobem, při tom načítání budeme ten zdroj upravovat. Třeba vynecháme nějaké sloupečky nebo přemenujeme, protože to načítání vlastně bude vytvoření nějakého dotazu, který se pořád bude dívat na ten prvotní datový zdroj, to už se blížíme k tomu vyvrcholení našich datových hrátek ve smyslu Power BI. Tam bude to načítání velmi podobné. To načítání nebude znamenat, že načte ta data, ale on vlastně vytvoří dotaz, to už známe z excesu, nějaké dotazování, nad tou tabulkou, která se načítá. E, takže v případě, že budeme potřeba ten dotaz upravit, e, tak to bude načíst a transformovat data, ne jenom načíst data. No uvidíme. Tak pojďme tím jednodušším, kdy už to bude mít relativně nachystané, byť víme, že to jsou tam problémy s názvem a těch dvou sloupečků s tou češtinou. E, jsme na licencích 2, e, klikneme si na data, a tam dnes začneme skupinou načíst a transformovat data, která umožňuje řadu možností. Jestli se v něčem liší učební text, který má pár let za sebou, tak je to v naplněnosti té skupiny. Ten princip bude pořád stejný, od někud načítám data, ale ty možnosti jsou tady teď velmi rozsáhlé. Nemůžeme zkoušet všechny, nemáme na to čas. Předvedeme si to na načtení textového souboru, za druhé na načtení dat z webové stránky, to bude správné kouzlení, protože e, tam bude mít počty obyvatel v jednotlivých městech a ty načteme z té webové stránky z Excelu. E, no a pak si sahneme dokonce do nějaké své poštovní schránky v Outlooku a budeme analyzovat třeba naše schůzky. E, těch možností je tam daleko více, takže já začnu tím, že vám stručně e, vylíčím, co všechno tam jde. E, když klikneme na tlačítko načíst data, tak těch možností je tolik, že jsou tam rozděleny do skupin. Když dáme ze souboru, tak bychom mohli načítat z jiného Excelu, takový přízemní příklad, jednoduchý si ani ukazovat nebudem. My začneme rovnou z toho textu nebo CSV, ale to je tak častá volba, že ona má své malé samostatné tlačítko, druhé zatím načíst data. Nicméně tady je také ve struktuře. Ta data můžou být v textu, to je náš případ toho na CTXT, nebo můžou být vyexportována z nějakého systému na, na podnikové informační systémy ERP typu SAP nebo SAP HANA, nebo z, z Microsoft dílny Dynamics nebo z České pohody. A vy je můžete vyexportovat do toho CSV formátu, což znamená comma separated value, neboli čárkami oddělený e, e, řádek. V našem případě to není CSV, v našem případě je to oddělené patrně tabulátorem, jsme tam viděli prostě nějak pozičně, takže to bude ten textový soubor. Některé ty aplikace to ukládají ne do CSV, ale do formátu XML, kde je to nějak datově popsáno, jak se jmenují ty sloupečky, jak jsou strukturované, takže to je fajn, že tady i to XML. A pak je tam forma JSON, což je něco podobného. A pak je tam záhadně i PDF. No PDF, tak to teda mi dají v PDF seznam počtu obyvatel a já to z toho dostanu do Excelu. Ano, až tak. E, my si to nebudeme ukazovat na tom PDF, ale ukážeme si to e, na webu, abych vám nemusel dávat ten PDF soubor a rovnou se napíchneme na nějakou veřejnou webovou stránku třeba z Wikipedia. Tak to je jak ze souboru. E, z databáze Mohli byste načítat data z Excelu. My jsme viděli opačný postup, když jsme si načítali data do Excelu. Z Excelu šlo by to i naopak. Když Excel nestačí, když je tam mnoho tabulek, mnoho, hlavně mnoho dat, tak se používá jiný produkt Microsoftu SQL Server. Ten se ale musí někde nainstalovat na nějaký server a v něm máte pak uložená ta data. Řekněme, že na tom SQL serveru by mohla jít studijní agenda typu INSYS. Ona, myslím, je v oráklu, takže je to v jiném databázovém systému, ale princip by byl podobný. Také tam budou tabulky a odtud by ten Excel to mohl načíst. Samozřejmě, pokud byste měli nějaká oprávnění čerpat z toho serveru, čili museli byste zadat uživatelské jméno a heslo. Vidíte, že je tam i to z databáze oráklu. Ten SQL server by se musel koupit a nainstalovat. Což to nainstalování není tak úplně jednoduché. Ten server byste museli jednou za 3-5 let obnovit ve smyslu hardwareu, protože by dožil. Takže to jsou takové zábrany, že řadu uživatelů by to odradilo. Proto Microsoft nabízí nejen Office 365, ale také prostor pro instalaci toho SQL serveru. A aby ten dotyčný nemusel umět instalovat SQL server, tak mu tam nějaká automatika ten SQL nástroj dokonce nachystá. E, to už je v, druhé, v třetí kolonce z Azure. E, čili ty cloudové služby jsou v e, obecnějším názvu nazvané Azure, čili ten prostor, ve který se to ukládá je Azure. V tom Azure je také kromě jiného náš Office 365, ale můžou tam být i ty Uživatelštěji parametrizované věci, jako je třeba Azure SQL databáze. To by bylo velmi zajímavé, jenomže na to, na to nemáme čas. Ono je to taky nějak účtované, takže je to účtované podle času, který na tom Azure strávíte, nějak diferencované podle typu operací, které tam děláte, takže vy si koupíte nějaké kredity a ty jakoby odčerpáváte. Když máme na ČVUT víc času, tak ti studenti mají každý svůj SQL server a tam to svůj SQL databázi v Azure A tam od Microsoftu mají nějaký počet kreditů na, na rok, takže to na tu výuku bohatě stačí, aby, aby to prostě zažili. Takže my jenom tušíme, že to by tam mohlo být. A, a, a mohl by z tohohle pak čerpat Excel. Z platformy Power. No, tady se dostáváme k pojmu Power BI, čili častější pro nás bude, za 14 dní budeme čerpat data do Power BI z Excelového zdroje. Ale šlo by to i naopak, je to jako s tím excesem kontra Excel. Pak tam můžeme čerpat z, z, z širší rodiny programů Power, které jsou k dispozici v Office 365. Když na chviličku tady v prohlížeči vám ukážu výchozí, výchozí stránku Office, tentokrát v tenantu vše na rozdělo přednášky, a podívám se tam na abecední seznam těch aplikací, tak vidíte, že je tam. Kromě Power BI, také Power Automate, což je aplikace na nějaké toky mezi aplikacemi. Když tam není vhodný export-import, tak vy si ho můžete tím Power Automate dodělat. To si budeme ukazovat na, na 11. přednášce, nějaké ukázky z toho. Power Apps je už nějaké jednoduché programování, Apps jako aplikace. A pro úplnost PowerPoint nemá tu mezeru mezi Power a Point, takže ten do té rodiny nepatří. Proč jsem tuhle obočku udělal? Protože eh, vidíte, že když jsme si zadali eh, to načíst data, tak té skupině z eh, platformy Power, tam byl Power BI a byl tam, by to tam není napsáno, eh, byly tam také ty toky, což bylo to Power Automate. Eh, Dataverse je něco úplně nového, to, to, je tak, já nevím, ani ne rok, a to je nějaká obdoba SQL serveru, kterou vy můžete mít přímo v Office 365. Takže si nemusíte dělat starosti s tím časem, s těmi kredity a máte to rovnou. Je toho ukázka i v rámci té dlouhé přednášky o Power BI. Další je z online služeb. Takže tam se můžeme podívat na tři věci. Za prvé, vy byste si do SharePointu my mu říkáme SharePoint, ale doslova je to SharePoint online, protože on mohl být i nějaký nainstalovaný, kterému se říkalo, říkalo on-premise. Takže my bychom do toho SharePointu mohli stáhnout třeba v noci data z Insysu, říkám v noci, jakoby automatikou nějakou, něco takového se chystá. A, a pak tahle data, samozřejmě veřejná data typu statistiky registrací a zápisu, byste mohli analyzovat. Z toho SharePointu, Excelem nebo Power BI. Z Microsoft Exchange Online si předvedeme, protože to je čerpání z té pošty. My si to ukážeme na analýze kalendáře ne e, vašeho kalendáře, ale mého, kde mám spoustu událostí, takže tam chviličku se budete jenom dívat. No a to nejdůležitější pro mě je z Dynamics 365, protože vy, abyste nemuseli exportovat data z toho SAPu nebo z jiného podnikového systému, tak se můžete napíchnout přímo na ten systém. E, protože vám tam odpadne pak ta neaktuálnost a ta práce s tím exportem. No, a nejlépe se napichuje na to, co je doma, Microsoft a to je Dynamics 365. Takže Dynamics 365 v sobě obsahuje například e, e, řešení prodeje od pro objednávky až po fakturu. E, a vy se pak vy pak můžete udělat analýzu třeba těch faktur za poslední pololetí. E, obdobou toho je z, z, z dílny jiné firmy Salesforce. E, z jiných zdrojů si ukážem za chviličku, to bude z webu, to bude ta slíbená z ten webový zdroj. No a z jiných zdrojů, jo, z jiných zdrojů jsme si říkali, takže to, to jsou aspoň základní věci z té nabídky. A teď už ta ukázka zkoušejte se mnou. Takže chceme importovat z toho textového souboru, nebo nebudeme to hledat v té struktuře načíst data, ale klikneme do toho druh druhého malé tlačítka, které se jmenuje načíst z textu nebo z CSV. Poté on se vás zeptá, a odkud to má načítat, čili ptá se vás to, kdeže to máte na flashce nebo na disku, takže tam si dohledejte v těch našich zkušebních souborech, si dohledejte složku s těmi demonstračními soubory. V ní uvidíte jenom na CTXT, protože vpravo dole vidíte, že je filter textové soubory, proto tam nevidíte ty Excelové. Našli jste ten soubor, tak a tukněte importovat. Vpravo se na chviličku objeví nějaké okno e, malé, ve kterém se bude napojovat na ta data připojování k na CTXT. On analyzuje ten soubor a řekne vám: Já to vidím takto. Ukáže vám náhled budoucí tabulky a nějaké parametry v horním řádku. Takže zaprvé, úplně nahoře máme zrekapitulované na, na CTXT. Pod tím máte ten nešťastný náhled, který má špatnou češtinu, ale už dobře vám vytipoval, že zřejmě tím tabulátorem od sebe máte oddělené dva sloupečky. Byt je nazval obecně kalm 1, kalm 2, z anglicky sloupec 1, sloupec 2. No a my musíme tomu trošku pomoct. Řek, zkoušíme si různé kódy češ, češtiny. Já dopředu řeknu, že hmm. budeme používat, rozbalíme nabídku Střední Evropa Windows i nadále kódování pro charakteristické pro střední Evropu, ale 852, abychom to teď nemuseli hledat, e, DOS, tedy nějaký starší, starší, soubor to byl se z toho statistického úřadu. a, a vpravo od toho vidíte odděláč. tabulátor to, to vytipoval správně. CALM1, CALM2 teď řešit nebudem. to bychom museli kliknout do tlačítka Transformovat data a tím to teď nechci zamlžit, to si zkusíme v druhém příkladu. Takže načteme data. Co se, co se očekává? Že se vloží nový list před lis, licence 2, tedy za podniky. Tukněte na číst. Chviličku to trvá, po, vyběhne vám prázdný list a na něm na chviličku vidíte jenom jeden řádek. A protože to bude dost rychle, tak brzy potom se objeví celá ta tabulka. Po pravé straně se objeví potokno dotazy a připojení, kterým se kdykoliv můžete k tomu zdroji vrátit a můžete pravým tlačítkem, klikněte do pravého tlačítka, si zadat pátou, šestou volbu, aktualizovat. To teď dělat nebudeme, že to aktuální máme. No a ten import, to napojení, je mrtvé, ovšem máme tam pořád ten dotaz, jak bychom to mohli tou aktualizací příště z toho stejného zdroje znovu zaktualizovat. E, my si opravíme A1, e, napíšeme tam na C, e, šipkou doprava Kalm 2 přepíšeme na na C potřítko 2. E, vidíte, že ta tabulka je ta, ofici, je ta uh, oficiální tabulka uh, Excelová, má tedy kontextou kartu návrh tabulky, která je otevřena, a vlevo nahoře si přemenujeme tu tabulku na C, na, jak to pojmenujeme, zkuste mi navrhnout v duchu našich konvencí. No, jak jsme to dělali, jak ty tabulky byly nazvané, aby bylo jasné, že je to název tabulky. Tab potržítko, jo. E, to není nutné, to je jenom kvůli tomu, abyste za chviličku věděli, že se neodkazujeme na list na C, ale tabulku na C. E, list se nazval podle názvu toho souboru. No, a tady končí naše importování a přecházíme. To bylo, to bylo na, na samostatném snímku, že tady pro jistotu ode mě máte, že si zhrneme. Není třeba připravovat nový list. Nachystali jsme to za list podniky, načetli jsme to tím importem a nový list se nazval na C, nadepsali jsme sloupce na C na CV. A teď pojďme na využití. To už není přímo k tématu, to už je opakování z minula. My bychom to rádi připojili k podnikům, takže klikneme si na podniky a podívejme se, jak je to tam s těma nace. Jsou tam tři zádrhely. Za prvé, těch nace je tam více, tak my si budeme všímat jenom toho té hlavní činnosti v tom podniku nace 1. Za druhé, je to tam textově, není to tam jako číslo. Takže je to zarovnáno zleva a, a je to s nulou na začátku, když je to, když je to čtyřciferné. E, za třetí e, je to čtyřciferné. Není to šesticiferné. E, stě, takže jak se vyrovnáme s prvním problémem? Prostě budeme se vyrovnat první činnosti. S druhým problémem, abychom to mohli napojit na, e, právě na importovanou tabulku tapnace, tak si to musíme převést na číslo. Čili my si vřadíme sloupeček před sloupeček E, neboli klikneme pravým tlačítkem na sloupeček E a ťukneme vložit buníky. Ono se to formálně nazve na C12, předtím byla na C1. My to nazveme na C1 potržítko že tam máme vlastně to též, co v NACE 1, ale ve formátu čísla. No, máme. Ještě nemáme. Čili klikneme rovnítko a, a použijeme funkci hodnota, která nám text převede na číslo. Takže vybereme hodnotu, levá kulatá závorka, klikneme si do D2, závorku uzavřeme a teď jenom připomínám, že když jsme v oficiální tabulce, tab podniky a není pod tím vyplně, nejsou pod tím vyplněné hodnoty, tak odesláním se nejen odešle, ale také se to vyplní. E, odešleme, krásně se nám to vyplnilo a máme tam čtyřciferné na C, pořád je čtyřciferné, takže ten třetí problém ještě vysí ve vzduchu, ale e, už je to jako číslo. Dopředu si nachystáme ještě sloupeček před F, pravým tlačítkem na F, vložíme buňky a nazveme ten sloupec klasifikace 1. Máme tím na mysli, že tady bude název první činnosti na C. Co tam bylo, ta vzore, se ptáte. Máte to na snímku, je to uh, funkce hodnota, rovná se hodnota. Uh, tak, uh, ještě potřebuje něco, ně, něco někdo poradit. Uh, pojďme se uh, podívat, co musíme udělat pro to, abychom tam tu textovou klasifikaci načetli. No, uh, Funkce vyhledávání. Jenže eh, podle čeho budeme vyhledávat? Podle nace 1, ale tam je to 3 až 4 ciferné. Když se podíváme na list nace, na ten se teď zaměříme, eh, tak tam to máme v tom šesticiferném. Takže my to šesticiferné si chceme eh, převést na. Eh, čtyřciferné v podstatě. Když tam bude nula na začátku, tak to bude tříciferné. Je to tam jako číslo v Ačku, takže jako číslo to máme, ale bohužel číslo stonásobně větší. Přičemž ty jednotky a desítky Můžou také něco znamenat, na takové úrovni podrobnosti to my v těch podnicích nemáme a, a nechcem, aby to tam pak zůstalo jako desetiná část. Čili my vlastně bychom měli doplnit sloupeček, řekněme pracovně druhý sloupeček, kde bychom vzali první sloupeček, vydělili to stovkou a usekli tomu desetiná čísla. Jenže drobný háček je v tom, že my podle toho druhého sloupečku ne, ne, nemůžeme hledat funkci S vyhledat. On hledá vždycky podle prvního sloupce. Takže my potřebujeme, aby toto bylo v tom prvním sloupečku. Takže drobnou oklikou se k tomu dostaneme. E, nachystáme si sloupeček před B, klikneme pravým tlačítkem na sloupec B a zadáme e, vložit buníky. E, první sloupec už nazveme na C4, byť tam zatím čtyřciferný není. A druhý sloupec nazveme na C, byť tam zatím nic není. Do toho prázdného sloupečku na C si skopírujeme to, co máme v A2 a dolů. Jsme v A2, stiskneme CTLR Shift a šipka dolů, čímž vám vytyčí rozsah, až narazí na první nevyplněnou buňku 985. CTLR C si to nakopírujeme. Vyjedeme asi kolečkem myši nebo tažením spíše za, za posuvník nahoru a klikneme do B2. A tam CTLR V nebo Enter. No Enter, protože už to nepotřebujeme, ten zdroj odešleme a máme tam úplně to též, co v NACE 4. Proč? Protože z toho NACE, z toho sloupečku B, chceme teď spočítat NACE 4. A v nace C4 to bude s tím s tím useknutím. No tak si tu nace C4 nejdříve smažeme, čili jsme v A2. Stiskneme CTLR šip, šipka dolů, opět ten souvislý rozsah ukáže, delete smažeme, samozřejmě sloupeček B se nesmazal, protože tam byla kopie, ne vzorcem. A teď se pokusíme si napsat vzorec, který to s stem a usekne. Tak viděli stem, to je jednoduché, B2 lomeno Aby se to useklo, tak se naučíme funkci useknout. Rovná se, useknout, pište, usek, ono to našeptá. A počítáme B2 lomeno stem. Závorku uzavřeme a, a odešleme. Vidíte, že tady nás, to, tady nás to trošku pozlobilo, v tom smyslu, že se to nevyplnilo dolů. Tím, jak je to v tom prvním sloupečku, tak tam to nezafungovalo, jako uprostřed té tabulky. No tak, co uděláme? Chytneme to za uchyt, asi v tuhle chvíli to bude nejjednodušší, byť to chvíličku bude trvat, tahneme dolů, až dojedeme do 984 a pustíme. A už tam máte v podstatě čtyřciferná, výjimečně na začátku tříciferná, protože tam ta nula u čísel se nepíše čísla. A na toto už se můžeme navázat. Takže klikneme na podniky a teď vy mi nadiktujete, co bude v buňce F2. Takže jakou funkci tam použiju, když chci k tomu na C1 číslo, například 124, najít název té činnosti která to bude funkce. Ano, S vyhledat, co taky čekat ode mě jiného, než funkci S vyhledat. Tu vám neodpustím, to říkám od začátku. Ta je důležitá pro ty databázové věci. Tabulátorem vložíme. První argument je, podle čeho hledáme. Podle čeho hledáme? Hlasitě řekněte někdo. Ano, podle E2, takže klikněte E2. Středník, kde hledáme, kde to hledáme, mhm, jak se jmenuje ta tabulka? Přesně tak, takže napíšu tab a, a vyhledám tab na C, tabulátorem, středník. Třetí argument znamená co? Pořadí sloupečku, který tam napíšem. Ne, ne, podle prvního vyhledáváme, ale výstupem bude. Hmm, výstupem, který sloupeček bude výstupem? Když to dohledáme, tu 0124 v tapnace, tak který sloupec v tapnace chceme, eh, aby vystoupil do té klasifikace? Třetí, ano, protože ve druhém máme to šesticiferné. Takže trojku a odešleme. Eh, tady je to uprostřed, takže nebyl problém, rovnou to rozkopíroval dolů. Jenom poklikáme na rozmezí mezi F a G a, a, máme, tam, máme tam nachystanou krásně tu klasifikaci. 1, jedna, jedna říká, že tedy první hlavní činnosti. Já myslím, že můžeme v tuhle chvíli zavřít to dotaz připojení, ať na to lépe vidíme. Takže to bylo využití těch naimportovaných dat. O tom, že se dají aktualizovat, už jsme si říkali. A my půjdeme už na římskou dvojku, která z toho repertoáru vezme jinou možnost, a to je z webu. Spuste si libovolný webový prohlížeč. Například tady má Microsoft Edge, ale není to podmínkou. A v tomto prohlížeči si, zvolte, no, si otevřete novou kartu a na té kartě si zadejte google.cz. A vyhledáváme. A teď se ptáme, je na internetu někde počet obyvatel měst České republiky? Takže napíšeme počet obyvatel měst ČR a odešleme. Google vám vyhledal několik odkazů, kde by mohl být počet obyvatel. Za prvé vám je náhoře u těch velkých měst rovnou vypisuje, za druhé tam máte mapa České republiky, za třetí CS Wikipedia. Nás zajímá ten CS Wikipedia. Klikneme se z měst Česku podle počtu obyvatel pomlčka Wikipedia. Klikněte. A jsme na všichni na stejné stránce celosvětové. Teď nečerpáte z žádného demonstračního souboru. Teď čerpáte z této stránky. Když by ji později zaktualizovali při dalším sčítání obyvatel, tak byste snadno mohli zaktualizovat. Co ta stránka obsahuje? Ta obsahuje na neštěstí nejen ne, ne tu tabulku, ale nějaký text. Text on přeskočí, ten nám nevadí. Ale ještě nás to tady zmate víc tím, a vybral by byl jsem samozřejmě vhodný příklad, abychom se na tom naučili, že tam máte těch tabulek více. První formálně s obsahem té stránky, ta nás zajímat nebude, pak je tam skutečně ta cena zajímá, kde ale máme pár problémů. Tentokrát už to budou problémy větší, takže to budeme řešit na úrovni toho dotazu, který se bude na to napojovat, tak aby to bylo univerzální, abychom to vždycky nemuseli v tom Excelu upravovat, to doplňování kalm 1, kalm 2. Takže za prvé, ta tabulka se jmenuje seznam. To se nám nelíbí. To, to by bylo lepší třeba města, kdyby se jmenovala. Za druhé, první sloupeček není vhodný pro hledání. To je číslo tabul, číslo města. Či ten chceme přeskočit, ten sloupeček. Dále, město je tam sice uvedeno, ale pozor, v to, ta funkce s vyhledat, kterou později použijeme, bude hledat, bude hledat správně, jen když to je seřazeno podle abecedy. My to tady nemáme podle abecedy, ale máme to podle velikosti těch měst. Dobře, to je, to je horší problém. Třetí sloupeček, přeskočíme, to bude obrázek, ten těžko budeme analyzovat, on by ani importovat nešel, ten je tam nějak odkazem na jinou stránku, kde je uveden. Počet obyvatel rozloha okrese nám líbí, akorát u rozlohy kilometr čtvereční nepotřebujeme tu jednotku, aby nebyly problémy s těmi indexy. Tak to je druhá tabulka. Kolik obsahuje měst? Spoustu. Od největší Prahy, až když se jedeme dolů, tak tam bude město, které byste asi nečekali, e, poslední, a, a to bude e, Přebus. Ostatně nejen, nejen toto městečko, ale i ty poslední uh, v pořadí, to přece řeknete, nejsou města. No, tady bychom museli trošku jít do historie, protože uh, v Česku je zvykem, že uh, když uh, obec získá statut města, tak už vám to nikdo nesebere nikdy. A, a přebus bývala kdysi velké město, kdysi znamená ve středověku, pak se změnily historické podmínky, ty dopravní obchodní cesty vedly jinudy nebo byly nějaké války, nebo tam byla nezaměstnanost, když vezmu aktuální úkoly a vylidněla se ta města. Bohužel jak si ta civilizace spěje k tomu, že ta malá města jsou čím dál tím menší a velká města jsou čím dál tím větší, protože život v těch velkých městech je pohodlnější, zajímavější. Aspoň pro mladé lidi, pro starší už to tak jednoznačně není. Ty, ty e, po těch e, e, výhodách velkého města tak netouží a jsou pro ně nevýhodami. Takže proto je tam ta přebus, proto je tam loučná boží dár a podivné jiné. No dobře, vezmeme to i s klupama e, Stejně tyto v našich odběratelských městech ani nebudou. E, mapa na 10 000 obyvatel, aby tam nebylo moc teček, ta nás nezajímá, to není tabulka. A, a pak tam ještě je tabulka statutárních měst. Statutární města jsou spíš pro kvůli řízení státu, eh, aby eh, se tam delegovala na ně nějaká pravomoc, já nevím, stavební povolení a takový. O tom se teď hodně mluví. Eh, a aby to nebylo daleko pro, žádné, pro, žádnou vesničku, tak jsou nějak spíš geograficky rozdělena. Takže díky tomu se tam dostávají i relativně menší, protože je tam třeba lepší dojezdová vzdálenost, nejsou tam jenom krajská města. No dobře, takže pro nás je spíš důležité, že jsou tam tři, tři tabulky. Klikneme si na Adresní řádek, vidíte, že tam je v adrese seznam měst, že to město je s háčkem. Ten, celou tu adresu skopírujeme. Vrátíme se zpátky do Excelu, kde bychom to chtěli vložit zase před tu tabulku na C, takže klikneme na na C a zadáme data. Ve skupině Načíst a transformovat už druhé malé tlačítko. Protože to je načítání dat z webu, klikneme z webu a do jediného parametru, když pomineme, že jsou tam nějaké záložky základní upřesnění, na tu druhou nemáme čas, tak vložíme adresu URL. Nelekejte se, že seznám měst, že to háčkované E jako procenta C4, procento 9 a B, tak on tam nějak má zakódované, horkotěžko to háčkované E. To nebudeme teď pitvat, bude to fungovat. Čukneme, OK, jenom abyste se nezalekli. A on obdobně jako to na CT, jako tu tabulku na C, to analyzuje. A v navigátoru po levé straně, u na CTXT nebylo co, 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 analyzovat, pořádně tam byla jedna tabulka, tady jich máte více. A on vám je všechny tři nabídnou. Když klikneme na tu dokument, tak tam máte nějaké, nějaké nepatřičné zjednodušení toho obsahu. E, dole table 1, e, že table 1 prostě nemají to tam vyšperkované pro naše výuku učit dobře tomu, protože takhle to chodí v realitě, je ta poslední. Ta prostřední, tam byla i nazvaná seznam, proto to. Hm? vyšlo vám něco jiného. Uh, Toto uh, to jste někde jinde. Ne, to svebu, to slyšel jsem. A teď jste vložil, ano, a teď upněte OK. Jasně, jasně, jenom předvíším, čím jste se lišili, tam jde tam, do čeho jiného, protože vy tady máte ten sloupeček 24 vybrán, což teda jsem říkal, možná, že to vede pak k jinému kontextu, Vařím z vody uvidíme, co, co uvidíme. Ne, tím to nebylo. Takže za druhé, je to ta správná, je to ta správná a. Tady jste prostě měl celý ten podkaz, včetně toho HTTPS. E, takže ještě načít data pro jistotu z jiných druhů zdrojů, to musí skončit stejně. E, adresa původu nemáte tam přesně, máme tam tu možnost. E, OK. Můžete e, rozsvítnout tu nabídku, ono tam pak nabídne celý ten webcam. Jo, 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 děkuji, jo, jo, jo. Děkuju, děkuju. Já teď jenom přemýšlím nad tím, proč ji musíme rozbalit. Rozbalíme, klikneme a on se chytil jenom toho začátku. A teď nevím, nevím, jak jste k tomu přišli. Já čili chtělo to rozbalit tu nabídku, aby tam byla plná ta adresa a už nás máte. A nevím teď, proč se to někde lišilo. Tak, ale aspoň jsme se to naučili, čili pro ostatní, ono se jim tam nerozbalalo rovnou to ale něco podrobnějšího, protože on si z nějakého důvodu, tam nedovedl se, vzal jenom začátek té adresy, jako alternativu bral celou adresu. Já jsem si zpočátku nevšiml, že tam máte jenom začátek té adresy. E, tak a teď teda jsme řekli, že to bude ta e, tabulka druhá, ten seznám, ale pozor, máme tam spoustu výhrad. E, takže tentokrát nenačteme, ale vytvoříme si ten dotaz, což je vpravo dole e, tlačítko Transformovat data. E, a on přejde do jiné aplikace. Je v češtině, ale není to Excel. Je to editor Power Query. Query je co? E, anglicky, česky, česky to znamená co? dotaz. To známe přece z excesu, kde bylo query by example, dotazování podle dotazovací mřížky. Čili tohle je nějaký obecný nástroj na práci s dotazy. A on je tak obecný, že je k dispozici jak pro Excel, tak pro Power BI. Instaluje se automaticky s Excelem. A, a vidíte, že po levé straně už tam máme z dřívejška dotaz na C, byť jsme nezabíhali do Power Query, a teď tam máme dotaz seznam. Dotaz, který se nám pak bude být jako tabulka, z které čerpá. My ho chceme přemenovat, abychom tomu rozuměli, aby pak ten list se jmenoval rozumně, tak ho nazveme města. Poklikáme na to slovíčko seznám a nazveme to města. Dále budeme modifikovat, modifikovat strukturu té tabulky. chceme přeskočit ten první sloupeček, čili klikneme pravým tlačítkem, nerozbalíme, jo? rozbalení by bylo na filtrování řazení, pravým tlačítkem klikneme do toho mřížky sloupečku a zadáme odebrat. Tímto nezrušíte na té Wikipedii, samozřejmě tam nemáte právo, ale v tom dotazu, jako byste v excesu zrušili ten jeden sloupeček v dotazovací mřížce. Stejně tak pravým tlačítkem klikneme do obrázek a odebereme. U rozlohy to bylo jednodušší, tam klikneme pravým tlačítkem a ťukneme čtvrté ze spoda přejmenovat, také jste mohli poklikat do toho názvu a backspacem umážnem to v závorce kilometru čtverečních. No a Zbyla nám tam poslední věc, zásadní, že to nechceme mít seřazeno, můžeme to rozlou odeslat, a zbyla nám tam věc řazení, kdy to nechceme řadit podle města, pardon, ne podle počtu obyvatel, ale podle města. Čili rozbalíme si tentokrát nabídku u sloupečku město a zadáme seřadit v zestupně protože je toho hodně těch informací, tak dopředu řeknu, že tady je jeden drobný zádrhel, zase poučení z, praxe, z praktického používání. Podívejte se, že je tam drobný defekt v té, v té aplikaci Power Query, když si jedete na, na Prahu, čili hodně, hodně kolečkem dolů, tak za prvé konstatujeme, že Praha je tam zastoupená jedním řádkem, nejsou tam jednotlivé obvody, ale o tom jsem teď nechtěl mluvit. Ta Praha je zařazená podle abecedy správně a někam se nám tam zatoulal písek. Písek je na 381. řádku. No, Můžu se dohadovat, proč to tam je tak podivně. Protivin přelouč je dobře, ale mezi tím jsou pišely a písek prostě s, těm, s, těma, s, tím dlouhým i a epsilon má problém. Dobře, no tak berme to tak, dáme si na to pozor. Aspoň si na tom něco ukážem za chvíli. Dále jedna, jedna z těch obcí, má omylem eh, vyplněno, eh, vyplněno v rozloze, eh, má vyplněna dvě čísla, eh, což eh, tady v tomhle zobrazení eh, vidíme na řádku 299. Je to míto eh, a to je, jak kdybych se domluvil s těma na té Wikipédii eh, a, a nedomluvil. Eh, když se podíváme, tak oni tam mají drobnou chybu, aspoň si na to můžeme demonstrovat, jak se s tím ten Power Query vyrovná. Když se podíváte na míto, což podle počtu obyvatel, ještě jednou se podívám na to query, tam míto má kolik? 1511, takže si dohledejte 1511, což je v, tom, v té původní tabulce 30, 539, ano. Všimněte si, tam se prostě nějak překleply a mají tam dvě čísla v té rozloze. Tak kvůli tomu se nám nemůže zatít analýza, jenom je tam vypsáno, protože neví, co s tím a musel byste to tam třeba ručně zaznamenat nebo opravit ten zdroj. Ten zdroj mi rozhodně opravit teď nemůžeme. No tak jo, takže vlevo nahoře je zavřít a načíst. Kliknem do toho zavřít a načíst. Tím se, to, tím se, to, spustí, ten dotaz. Teď mu to trvá chviličku, takže po levé straně vidíte zatím jenom prázdné, ale dole už vidíme záložku města a vidíme, že se nám to krásně naimportovalo. Ještě v tom pravém potokně opět se nám zobrazilo automaticky. Máte počet načtených řádků 609, ale počet chyb 1. Když byste ťukli do toho počet chyb 1 klikněte, tak se vám o, o, otevře nástroj power query, kde budete mít vypsané ty chyby v našem případě jenom jednu, abyste to nemuseli složitě dohledávat. My s tím nic nechceme dělat, takže zavřeme to power query bez uložení zahodíme tenhle ten pomocný dotaz a. a Pojďme se věnovat teď napojení uh, těch měst. Uh, můžeme zavřít to pod okno uh, dotazy a připojení a uh, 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 města. Máme podle abecedy, no asi jo, až teda na ten písek třeba. A uh, uh, klikneme na podniky a my bychom někam, no kam asi, asi za obec, uh, si chtěli z toho natáhnout dvě věci. Za prvé počet obyvatel, a za druhé okres. Takže si klikneme na N sloupeček, kde máme ulici, a tam si vložíme buníky a ještě jednou na N sloupeček a, a ještě jednou sloupeček. A prv, ten sloupeček, teď už N, přeměneme ze sloupec 2 na obyvatel a očkový přemenujeme na okres. Rozloha nás nezajímá. No a teď si vytvoříme vzorec. Pozor na to, že ho časem budeme kopírat doprava, takže tentokrát budeme věnovat pozornost absolutnímu adresování. Co použijeme za funkci? A zase s vyhledat. Čili rovná se s -vyhledat. Je to otravné to S vyhledat, protože to musíte psát, přemýšlet nad, nad těmi parametry. V je žádné S vyhledat nebude. Tam, tam vám ještě víc pomůže, vám slibuju. Takže tabulátorem vložíme S vyhledat a teď první parametr bude co? Ano, M2 hledáme podle města, středník. Druhý parametr bude, No, jenomže my jsme na to zapomněli, že jo, takže ono se to jmenuje jak? Města, ten rozsah, stejně jako list, ale to můžeme použít, ono to bude fungovat. Čili píšeme města, ona není tab, ona je nazvaná města, pak to přemenujeme, ať to máme jednotně. Města, nebude si plíst list a rozsah, tady musím vždycky název tabulky. Středník, teda vyberu a tabulátorem pak středník, a který sloupeček? První to nikdy nebude. První by byl nelogický. Když hledám podle Brna, tak ne, ne, nebude výstupem jednička. Ale dvojka v tomto případě tak, dvojka. A zavřem závorku a ještě prosím klikněte do toho M2, když jsem zapomněl na ty dolary tak M2. Budeme to kopírat časem doprava, takže nechcem, aby se hledalo pak podle N. -ka. Čili F4 jednou, po druhé, po třetí, aby tam bylo dolar M2. U dvojky nesmí být dolar, protože tam chceme, aby se to transformovalo na další řádky. Jsme uprostřed tabulky oficiální, takže když je dole volno, tak on to vyplní. Odešlo A mám tam, že v Brně je 379 tisíc obyvatel, což asi má hlavu a patu, čili asi se trefil. U nějakého známějšího města Liberec těsně nad 100 000. No jo, ale co udělal s tou Prahou 7? Něco podivného, to se za chviličku podíváme a zkusme si teďka ještě takto vytvořit okres. Čili, nebo ne, nejdříve, ale jo, můžeme, můžeme. Okres a... a my tam nakopírujeme v řádku 2 obyvatele do okresu. Pozor, výjimečně to neuděláme úchytem. Kdybyste to dělali úchytem, tak neproběhne to skopírování dolů. Když to, když stiskneme CTL do C, klikneme do O2 a vložíme to entrem, tak se vám to krásně rozprostře do celá sloupečku. Je to správně? Ještě tam chybí jedna drobnost. Co nám tam chybí? E, tu dvojku na co? Ano, na štiřku, protože rozlohu přeskakujeme. Takže máme, mimochodem ono se to rozkopírovalo dolů a pořád perfektně funguje ta oficiální tabulka. E, no a akorát, že e, Praha 7 okres písek, to je podivné. E, čili e, v čem je problém? My tam totiž nemáme Prahu 7, ale máme tam jenom Prahu. Takže on Prahu nenašel a, a někde blízko byl písek, teda blízko ne geograficky, ale v té tabulce. Čili my musíme si tu tabulku přetřídit. Opraví se to v tom a zvyhledat? Uvidíme. Klikneme města, podívejte se, že převzal z toho Power Query že Praha je hmm, před pískem ku podivu. Takže když se podíváme na Prahu, je na řádku 377 a písek je nějak divně 382. My to chceme seřadit, takže rozbalíme město, zadáme seřadit od A až k Z. Tady to funguje korektně, na rozdíl od toho Power Query. Třeba za rok, až to budete zkoušet, už to opraví Tom Power Query. A teď se nám to docela hodilo na procvičení. A, a podívejme se na podniky, co je u Prahy 7. U Prahy 7 máte, okr, máte okres Praha a počet obyvatel Prahy. Proč? Pojďme se podívat na města. On, když hledá Prahu 7, tak hledá tak dlouho, až najde... Eh, eh, zhodu. Když eh, narazí na prachatice za Prahou, tak říká, hm, Prahy 7 už se nedočkám, tak vezme to první, které bylo předtím. Což tady se nám bezvadně hodilo, protože sice Praha 7 nemá milion 200 tisíc obyvatel, ale aspoň můžeme říct, že to je za Prahu. Samozřejmě, kdyby to mělo být ideální, tak bychom museli buď to udělat, eh, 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 doplnit řádky a zjistit si počty obyvatel v obvodech pražských, což je nám putná, e, takže spíš bychom to opravili v těch našich odběratelích, že bychom tam dali Praha. Ale proč to oprava, když, když tu Prahu stejně udělá správně teď za takovéto konstelace? No a ještě se vrátíme zpátky, že jsme ta, v městech, takže klikněme nahoře na města a přejmenujeme to v duchu našich konvencí na ta potržítko města, e, odešlete, a klikněte si na podniky a vidíte, že v tom vzorci vyhledávacím, tedy například v okresu, máte S vyhledat TAP města, že tam to transformoval a že teda správně nalezá to tu Prahu aspoň celou. Toť vše k tomu příkladu s transformací dat. Slibil jsem třetí příklad, ten bude stručný, časná, sladší, takže ukážu jenom já. Zadám soubor, soubor nový, jenom já, prázdný, prázdný list, prázdný sešit, protože to nebude navazovat na NCA, na to vy s tím vy nebudete dál pracovat. Když by si chtěl zanalizovat svůj outlook, my si na přednášce budeme říkat o outlooku, že je to vlastně nějaká organiza, nějaký organizátor osobních informací že jsou tam maily, jsou tam e, kontakty naše, jsou tam naše schůzky a na ty schůzky se teď zaměřím a jsou tam úkoly. E, a já si chci ze svého e, vlastně e, v cloudu dostupného kalendáře a je požehnaný, protože je e, starý, já nevím, e, 16 let, e, kdy začínal Office 365, tehdy jsem ještě měl BPOS, což uh, byla nějaká zkrátka anglických slov příšerná. Uh, pak teda přišli na to marketingové přírodnější Office 365. Uh, a uh, o té době, já to mám, že z do fakulta mezinárodních vztahů uh, byla první, která, kde jsme to pilotně zkoušeli nejen ve škole, ale v če celé České republice, Office 365. Uh, no, uh, takže závěr. Je tam spoustu řádků. Ne, Takových 10 tisíc. Zkusíme se na to napojit. Tukneme data, a nebo já tuknu data a tuknu načíst data a podívám se z online služeb z Microsoft Exchange Online. On se mě zeptá, ze kterého účtu. Čili to si vy nemůžete vyzkoušet, protože on se mě sice nebude ptát na heslo, ale to ví, že jsem tam přihlášený. Tuknu o kubálek za tedy bude to pošta ve škole, když bych je měl jinde, jako že ji mám také, tak by to do té analýzy nešlo. A, a ukazuje vám tabulky, tady žádné podivnosti nebudou, v podstatě jsou tam ty čtyři zmíněné, e, mail, e, kalendář, lidé, úkoly, ještě je tam meeting, requests, to jsou nějaké požadavky na místnosti v Teamsech, myslím. Já chci, já chci, e, jsme říkali, ty schůzky, to znamená kalendár. On mi ukáže vpravo náhled, no jo, ale těch schůzek by tam bylo hrozně moc. Takže já teď to Power Query použil tak, jak jsem to dělal v Excesu, že nebudu vybírat sloupečky, ale vyberu řádky, které splňují nějaké podmínky. Takže tuknu transformovat data, a v rámci toho řeknu, že chci třeba jenom zkusky, které byly v místnosti SB208, v podstatě výuka, kterou mám v kalendáři, nebo měl jsem v kalendáři i dříve. A, a tedy v těch sloupečkách si rozbalím location, rozbalím a očkrtnu všechno a vyberu si SB208, je jich tam hodně, takže bych mohl také ťuknout do vyhledávací řádku SB208 a zaškrtnu si tam, kde je přesně napsáno SB208. No a to je vše, co jsem chtěl. Takže zavřu a načtu, abych teď nezdržoval s načítáním těch tisícovek. A, a vidíte, že je to sedm, i tak je to velké množství, 779 řádků. A já bych chtěl z těchto 779 řádků jenom ty, kde se vyskytoval, vyskytoval váš předmět v subject, v předmětu, čili rozbalím. A on je tam různě stylizován v různých názvech, takže já zadám filtry textu a za, zadám má na začátku, ne, má na začátku, ale dokonce kdekoliv bude, jo? někde mám filmová pomlčka, jak je to s insisu, Čili Rozbalím filtry a řeknu, obsahuje, a to sice 2.2F202. Já dám jenom 2.2F20, protože před váma to mělo ještě 200, teď to má 202, tam se nějak něco měnilo s počtem kreditu, které stejně pořád jsou trpně malé. E, tak a vidíme, že, že mi to ukázalo vlevo dole, vidím 128 z těch 779. Čili z těch, co jsem měl na 208, je 128, což je relativně málo, to je to by bylo dlouhé povídání, já jsem tenhle předmět neučil, ale když všichni utekli, co ho učili, tak to zůstalo, zůstalo na mně. E, tak a, a, a zase neučím vedlejší specializaci, která dříve bývala, tam byla ta podrobnost, nechtěli tady, taky učím na ČVUT. E, takže e, zavřeme, e, to je vše k tomuhle, neukládáme e, a e, Pojďme dál. A teď už se přidáte. Další římská trojka bude seřadit a filtrovat. A bude to tak zaprvé k tomu jednoduššímu řazení. Vezmeme si třeba ty podniky, které tady máme, a když bychom řadili podle obce, tak si to seřadíme abecedně. Říkáte, banalita. Ale není když rozbalím obec, tak vidíte, že tam se řadit od A až k Z. Nebudem řadit, o to nám teď nejde. Když se podívám na na C, které jsme měli trošku doleva, jedem od té obce, tak tam bylo to na C 1 Č. Když ho rozbalím, tak vidíte, že tam není od A až k Z. On vnímá, že je to číslo. Od nejmenšího k největšímu. Není čas na demonstraci, ale se na to pochopíte slovně. Kdyby to bylo jako text, tak sednáctka bude před pětkou, protože to bere podle Uřízne první znak podle toho se řadí a tak dále. Čili kdybyste měli ulice 17. listopadu 5. května, tak samozřejmě nejdříve bude 17. listopadu, protože je to podle ABC dříve. Kdyby to byla ale ve sloupečku číslo, tak logicky bude ta pětka před 17. Čili záleží poněkud i na to, ten výsledek řazení, záleží na tom, jak, jaký typ sloupečku tam máme. Když bychom chtěli řadit podle dvou kritérií, tak dejme, tomu, zůstaneme u těch podniků a chceme to řadit prvotně podle stádia, čili a teď bychom museli vyklopit tu šipku tamto zadávat a bylo by nepřehledné, jak ta kritéria za sebou jsou. Proto se vracíme na kartu data, klikneme ve skupině seřadit a filtrovat a zadáme si ty úrovně. Zkoušejte se mnou. První úroveň jsme se domluvili, že bude stádium, stádium. A, a, a druhá, a vidíte, že je zatím A až Z. No, nic moc. Existence, pak třeba něco, co bude nazvané životní styl. No jo. Ale ten životní styl logicky má být až poslední z hlediska chronologie vývoje toho podniku. Takže zatím jsme necháme, ale nejsme příliš spokojeni. Tukneme přidat úroveň a přidáme druhou úroveň. Když budou mít stejné stádium, tak to druhotně seřadíme třeba podle názvu programu, čili program V. Pardon, název programu tady nemáme. Podle názvu podniku, tak. A tam to necháme A až Z. ťukneme e, OK. E, takže vidíte, když se posuneme doleva, e, a abychom viděli ta stádia, že nejdříve je existence, pak podle ABCD je rozvoj. E, když je to existence, tak první je Adolf, poslední je Zora. A my chceme ta stádia mít nějak rozumněji. My je chceme mít po našem řazení. E, a to našem není nějak číselně vyjádřitelné, to je prostě pořadí v nějakém uživatelském seznamu. A ten my si teď nachystáme. My jsme ho už jednou zažili, když jsme si zdůvodňovali na začátku předmětu, proč se, proč se řadí vhodně leden, a, ne řadí, ale proč, když tažením za úchyt se nám tam z ledna února stal březen a tak dále. A to a ukazovali jsme si, že je to v soubor možnosti, v záložce Upřesnit a v třetí sekce ze spoda Obecné. A ty též takzvané vlastní seznamy se dají aplikovat pro, pro to naše řazení. Takže my ale ten seznam tam zatím nemáme, těch stádí. Takže si do položky seznamu dopíšem další seznam a, a tam bude. Pište se mnou, nepřeklepněte se. První bude existence, existence odešlo. Eh, druhý bude životní styl. Eh, třetí bude růst, eh, pak zastavený eh, růst. Následuje rozvoj. Eh, předposlední zastavený rozvoj. Poslední je vyspělost. Tedy není to podle abecedy. Přidáme a máme nachystaný seznam. OK, ještě jednou OK, nečekejte, že se to hnedka přetřítí, ještě musíme říct, že to budeme řadit podle toho seznamu. Čili ještě jednou ťukneme do toho seřadit, on si pamatuje to řazení, ovšem v řádku stádium místo pořadí A až Z vybereme vlastní seznam a klikneme na ten existence životní styl, taky bychom mohli na posledních chvíli tady vytvořit a přidat, ale my jsme to dělali systematičtěji. Ťukneme OK, ještě jednou OK, a už na začátku máte existenci jako byla, protože je to z okolnosti první podle abecedy, ale druhý máte už životní styl podle toho našeho řazení. Takže to bylo povídání o řazení a teď povídání o filtrech. O filtrech jsme si e, povídali už v souvislosti s kontingenčníma tabulkama a bylo to poměrně hodně věcí. Tehdy to bude taky poměrně hodně věcí. E, budou tady nějaké tři způsoby filtrování, a ten poslední bude mít pět dílčích variant tak pojďme do toho. Čili první věc, budeme to zkoušet na té oranžové tabulce licence 2. My v těch licencích 2 chceme vyfiltrovat jenom bonity. Ve sloupečku F rozbalíme tlačítko vedle program V a, a, a zrušíme zaškrtnutí vše a zaškrtneme bonitu. E, OK. Vlevo dole v řádku stavovém si všimněte, je tam malýma písmenkama 50 ze 178. Tím nám říká, že teď máme zobrazenou 55. Číslování řádku ponechal, takže jako jenom skryl ty které neporušili filtrem a pro jistotu vypsal čísla řádku modře, abyste to nepřehlédli. My chceme ještě a zároveň, aby to bylo z ledna, takže rozbalíme, když to budou dva, dva, dva filtry, tak budou působit současně. Rozbalíme si ještě měsíc V, zrušíme zaškrtnutí. Tady jsou ty měsíce podle abecedy, zada zaškrtneme leden. Tedy předposlední, tukneme OK a už máme vlevo dole, vidím, 9 ze 178. A máme za sebou první variantu filtrování. Filtr vypneme, stejně tak, jako jsme se to učili u kontingenčních tabulek, čili v data, seřadit a filtrovat, klikneme do toho křížkovaného tlačítka s červeným křížkem, tři týřek s červeným křížkem. Máme opět 178 věd a jdeme na druhý způsob. Eh, chceme na to jít nějak eh, rafinovaně. Chce, říkáme, chceme vypisovat licence, které byly do února včetně a červnové takže samozřejmě mohl bych rozbalit měsíc V a pozaškrtávat to tam, ale kdyby to bylo tisíc V, tak už by tisíc možností, tak už by to bylo horší. Proto se naučíme jinou možnost. Rozbalíme u měsíce rozbalovací nabídku a nebudeme to dělat zaškrtáváním, ale filtry čísel a ve filtrech číslech zadáme vlastní filtr. A tam můžete mít pak dva až dvě podmínky, víc tam bohužel nejde. Takže my říkáme, že ten měsíc je menší než nebo roven čemu? Dvojce, to je tedy ten leden únor, proto jsme vybírali to číselné vyjádření. E, nebo, ne, a zároveň, čili kliknu nebo, e, nebo co, nebo je roven 6. A týknu OK. A vidíte, že nám to vypsalo, vlevo dole vidím 99. Z ledna, když kolečkem ještě jedu dolů, a z února a pak až června. Dobře, máme. E, to už byla druhá varianta. A teď třetí varianta, která bude mít pět podvariant. E, zase si tím e, červeným křížkem u trichtýřku nebo tlačítkem vymazat, vymažem všechny filtry a nachystáme si kritéria pro filtrování v samostatném listu. Bylo by logické, kdyby byl zatím listem licence 2. Takže klikneme pravým tlačítkem na KT prodeje, ťukneme vložit, on se vloží ten nový list před ten list, na který jsme tukli pravým tlačítkem a zadáme OK, že list, poklikáme na název toho listu a nazveme ho filtr. Do A1 v tomto, v tomto listu napíšeme program a potržítko V a pod to Boneta. Čili říkáme, že program V má být rovno Boneta. Jak to zadáme do toho filtrování a kam se bude filtrovat? Může se filtrovat buď to vynecháním těch řádků, nezobrazením jejich, nebo se bude filtrovat tím, že výsledek vypustím do jiného rozsahu, do jiné části tabulky jako mrtvý výsledek. A ty jedna. A jsme u slíbených pěti podvariant a jsme u první podvarianty, čili v licencích dva si jsem kdekoliv v té tabulce a zadám data, ve skupině se řadit a filtrovat, už se dostáváme k poslednímu tlačítku, jmenuje se upřesnit, kde je ten trichtýřek s ozubeným kolečkem. Přímo v seznamu, ano, identifikoval správně ten seznam, ne sice názvem, ta licence 2, ale rozsahem A1 až 179, ale bude to fungovat. Oblast kritérií, kliknu do oblasti kritérií, kliknu si na záložku filtr a vymezím tam A1 až A2. Tukneme OK a vidíte, že zase tam máme ta modrá čísla. Zase vlevo dole máme 50, čili bonit je jenom 50. Druhá podvarianta, vylepšíme si ten filtr do B, napíšeme, že chceme, aby za, zároveň to bylo nejen bonity tr, tr, tržby, ale ne, nejen bonity licence, ale den V, datum prodeje pod to bude PO jako pondělí. Klikneme si na záložku licence, klikneme do tabulky a zadáme tam, zadáme tam opět ten filtr, pardon, nejdříve vypneme ten předchozí, jestli se nám to neplete, pak tukneme do toho trichtýřku s nastavením. Oblast kritérií klikneme, když jsme si smazali filtr, tak oblast kritérií tam není. A Klikneme na záložku Filtr, kde vybereme A2 až B2. To, co je vedle sebe, tak to platí a zároveň. To, co bude pod sebou, bude platit nebo. Čili první se nazývá matematicky konjunkce, to druhé se nazývá, nazývá alternativa. Tukneme OK a vidíte, že už nevyšlo 59, ale 15 a jsou to skutečně bonity, jenom co jsme tam zadávali z pondělka, den v je všude pondělí. To byla druhá dílčí varianta. Jdeme na třetí, čili klikneme si na záložku filtr, kde nachystáme složitější filtr. Program do A4 napíšeme program potržítko V, Napravo od toho tentokrát měsíc potržítko V a varianta bude bonita, leden. A pozor, když je to pod tím, tak by to měla být alternativa, čili bude vypisovat lednové bonity a také bude vypisovat finanční analýzy, čili finanční analýza za měsíc únor. Jsme u této třetí podvarianty, klikneme na licence 2, umažeme tam filtre, odstraníme a jedeme ještě jednou ozubené kolečko. Naposledy varianta přímo v té tabulce, oblast kritérií, klikneme a tentokrát na listu filtr vymezíme rozsah A4 až B6 a ťukneme OK. A máme tam 14 variant vidíme, že jsou to bonity. Když jsou bonity, tak z ledna finanční analýzy z února. Zbývily ještě dvě podvarianty, které jsou na společném snímku, když filtrujeme ten mrtvý výsledek někam jinam. Klikneme si na, klikneme na zrušení odstranění filtru a zadáme znovu upřesnit. Tedy to, to ozubené kolečko. Nahoře tentokrát kopírovat jinam. Máme dole tři argumenty. Oblast kritérií necháme stejná jako před chvíličkou, takže klikneme oblast kritérií a klikneme na filtr, kde vymezíme A4 až B6, ale vykopírujeme to někam jinam. Kopírovat do, klikneme a někam pod tabulku a ještě tam necháme nějakou rezervu, takže na A190 a ťukneme OK. Teď je 14 vět, které před chviličkou byly zobrazeny nahoře, tak nahoře jsou zobrazeny všechny věty a dole máme mrtvou kopii těch 14. Věd. Říkám mrtvou, kdyby se nahoře nic zaktualizoval, musel bych ten, tu operaci provést znova. Poslední pátá podvarianta. Kliknu si do A210 a v A210 se si něco nachystám. Nachystám si názvy vybraných sloupečků. Faktura, šipku doprava, e, e, následuje... E, sloupeček, e, který máme ve scénáři, e, datum. E, datum. E, Třetí sloupeček e, je, e, je itch. A poslední čtvrtý program B. Prostě něco z repertoáru strukturu té, struktury té tabulky. E, najedeme si do toho seznamu nahoře, kamkoliv, a, a tedy do toho oranžového, a zadáme e, opět ten e, filtrík a zadáme Kopírovat jinam. Oblast seznamu správně, oblast kritérií si klikneme na filtr, že bude A3 až B6. A pozor, kopírovat do si vymezíme ty čtyři buníky v záhlaví budoucí tabulky A210 až D210. A ťukneme OK. Totež co v předchozím případě také mrtvá kopie, ale jenom z těch sloupečků. Zvláště kdyby těch sloupečků bylo hodně, tak je to přehlednější. Tak, máte k tomu nějaký dotaz? Znali jste to? Neznali. Já myslím, že než půjdu do důchodu, že, že Excel nebudeme učit, protože budete všichni znát perfektně ze střední školy, ale je to čím dál tím horší, protože klesá úroveň všeho, jak těch středních škol, tak těch základních škol, tak těch vysokých škol. V čem je ten problém? To by bylo dlouhé povídání. Myslím si, že e, ti učitelé dost rezignovali a je to vztahu rodičů a, a, a studentů těch středních škol. E, za mých dob k maturitě jsme to znali nechci se chlubit, ale možná dvoj, trojnásobně víc než, než vy. Ale za to vy nemůžete, protože oni po vás toho tolik nechtěli. Takže tohle bych radši učil někde na střední škole. Pojďme na souhrn. Čili souhrn je užitečná věc, kdy můžu něco schrnovat. Víme se excesu, že souhrn může být součet, počet a podobně. A my chceme, to schrnovat ty naše licence 2 podle dvou kritérií: podle názvu měsíce a podle názvu programu. Proto ale musíme udělat dva přípravné kroky. Za prvé, souhrny nelze dělat, seznamek v níž jsou vzorce. A my jsme minule měli hodně věcí počítaných. Když se podíváme nahoru, na ten náš list, tak například v F2 máme Vzorec zvyhledat. A to by neuměly souhrny. A za druhé, to musí být tomu souhrnu vhodně seřazeno podle těch kritérií, či podle názvu měsíce a podle programu. Tak my se na to musíme připravit tak, že si klikneme pravým tlačítkem na filtr list a vložíme si nový list, prázdný, který nazveme ne list 2, ale souhrn a tam budeme nacvičovat souhrny. Zaprvé si tam vložíme tu tabulku licence 2 bez vzorců. Jak my ji vybereme, tu tabulku? Klikneme do A1, stiskneme CTLR Shift šipka dolů, CTLR Shift šipka doprava a máme vybranou celou tu tabulku. CTLR C, C ji skopírujeme a klikneme na souhrn a pozor, Teď přes veškeré mé metodické rady nestiskneme Enter, tam by vpravo dole pak nebylo vhodné tlačítko, ale stiskneme CTLR V. Když jsme stiskli CTLR V, tak vpravo dole, ne úplně v pravém horním dolním rohu tabulky, ale prostě vpravo dole na obrazovce, máme malé tlačítko CTLR, rozbalíme ho a upřesníme, že nechcem vkládat vzorce a formáty, ale jenom hodnoty. Takže zvložit hodnoty, vyberu to první hodnoty, kliknu. Mám to bezbarvé a, a za druhé hlavně to mám bez těch vzorců, takže je ta mrtvá kopie v F2, už není vzorec, ale je slovíčko bonita. To byla první podmínka. Druhá podmínka, že to má být vhodně řazeno. Není to sice jako oficiální tabulka Excelu, jenom jako seznam, ale i tam jde použít řazení. Klikneme seřadit nahoře, První úroveň bude podle měsíce názvu, takže přidáme, takže vybereme, vybereme, měsíc V. Druhou úroveň si nadirigujeme program V. Ale pozor, měsíce nechceme mít od března, že je první podle abecedy, ale chceme to řadit chronologicky. Máme vlastní seznam s názvy měsíců? Máme. Ani jsme ho tam nepsali, ten už tam byl nachystaný. Pouze musíme co? Zkuste mi poradit, udělat? Jak to teď zařídím, aby ty měsíce V nebyly podle abecedy, ale uspořádané podle chronologie měsíců? Přesně tak. Takže v řádku měsíc V rozbalím pořadí, vyberu vlastní seznam a kliknu ne existenci životní styl, ale leden, únor, březen. A ťuknu OK. No a teď už můžu se řadit, takže ťuknu OK. A mám to prvotně podle měsíců nejdřív leden, ne březen podle ABCD. A, a v rámci ledna to mám podle programu. A teď teda můžu aplikovat konečně ty souhrny. E, za prvé první úroveň, souhrn za druhé druhou. E, takže k první úrovni. E, jsme v kartě data, kde se věnujeme teďka, u vás poslední skupině přehled, rozbalím tu skupinu přehled a tam vyberu tlačítko Sourn. On se mě ptá, podle čeho chci zhrnovat. Chci zhrnovat podle, jsme řekli nejdříve podle měsíc V. Takže vyberu měsíc V, je to v pořadí podle struktury té tabulky. Co tam chci vypočítat? Počet licencí? Ne, já chci součet ceny, takže dole ne den V, odškrtnu den V, ale zaškrtnu cenu a, a nad tím použít funkci ne počet, ale součet. A chci dole celkové aktuální souhrny, ano, chci, a, a, a tedy celkový souhrn pod daty, nahradit aktuální souhrny žádné nemám, takže není co řešit. Tisknu to, nebudu, takže konec stránky nezaškrtávám. Tuknu OK. Co se stalo? Eh, jede ze sloupečku měsíc, eh, tedy v eh, lednu, a až narazí na jinou hodnotu na únor, tak zařadí sou, eh, řádek souhrnu a nadepíše ho leden celkem. A do eh, sloupečku, které jsme zaškrtli, mohlo by bych, bych, bych i více tak vypočetl ten součet 147 200, jsou tržby za všechny programy v lednu. Já to ale nechci za, za leden vidět takto detailně, takže na začátku toho 27. řádku kliknu na mínus a už to tam mám je, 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 zbalené ten leden. Já chci zbalit všechny měsíce, takže kliknu vlevo jak jsou e, ta tlačítka plus minus, tak nahoře máte čísla. Kliknu do té dvojky a všechny měsíce se zbalily. Kliknu do jedničky a zbalily se, e, se, všechny měsíce. A mám tam celkový součet. No, jsem rád, že se vám to líbí. A, a více to bude ještě líbit těm zaměstnavatelům, až jim to ukážete, že to budete umět. A vzhledem k té bídě vysokého školství si pište, že 50% lidí na VŠE možná větší počet tyhle nástroje analýzy znát bohužel nebudou. Bez toho bych nikoho z VŠE nepouštěl. Tak a klikneme si na trojku, ať to máme zase s detailem. A chceme ještě to druhotné kritérium. Čili klikneme si na přehled a tam znova souhrn. Pozor, teď už je to druhá úroveň, takže nechcem nahradit aktuální souhrny, chceme je doplnit. Není odškrtnutelné celkový souhrn že ten už tam máme. A, a zadáme ne měsíc V, ale program V. A současce na to se nám hodí. Tukneme OK. A teď v rámci původního souhrnu za leden se vytvořily dílčí souhrny bonita celkem, čili 34 200. Řeknete tedy, to jsme měli v kontingenční tabulce, měli jste, ale neměli jsme tam nad tím krásně ty jednotlivé řádky, takže svůj přínos to opět má. Když zbalíme bonitu celkem, no tak máme všechny ostatní programy a můžeme takhle pozbalovat, rozbalovat, co potřebujeme. My chceme jenom úroveň. Uh, úroveň programů, ne, ne, detaily o nich, takže kliknu trojku. Mám programy, mám měsíce. Když kliknu na dvojku, vždyť jedna úroveň přibyla, tak je to za měsíce. Když kliknu na jedničku, tak to mám za, za všechno dohromady. Tolik souhrnům. Jaká jakási jiná varianta těch tlačítek plus minus jsou, je se skupit a oddělit. Když to nenechám na něm, ale kliknu si na list prodeje, ale pohraju si s tím sám. A tam to můžu dokonce i u sloupců. Tažení myší vyberte sloupce E až J a tukněte nahoře přehled a jiným druhem přehledu než souhrny je se skupení. Se skupit a se skupit a na, rázem mám nahoře mínusko, Mínuskem můžu seskupit a mám tam jenom zobrazené sloupečky DK. Když pluskem rozevřu, tak zase vidím detail. Když si vyberu řádky čtvrtý až devátý, kliknu si přehled seskupit, mám se, tady si můžu dovolit ještě 15. až 20. přehled, se skupit, a teď můžu kliknout na jedničku a rázem to, co bylo s mínuskama, no tak už nemám, nemám zobrazeno. Tedy nemám zobrazeny detaily z první a druhé tabulky. Zase kliknu dvojku a už tam mám to i s těma detailama. Když to chci oddělit, tak inverzně zkusme si E až A, E až J vybrat, tuknu přehled, tuknu oddělit a už tam zase nemám ten nástroj. Času už moc nezbylo, čtyři minutky, ale jsme skoro na konci. Římskou pětku si dočtete potažmo do kapitoly 6.8 včetně. Ukážu vám aspoň první věc toho. Text do sloupců. Nachystejme se na vhodný list demonstrační faktury, tedy o jeden list dozadu a vidíme, že tam máme e-mail. My si ho skopírujeme do E, jak kliknu si na B1, CTLR, Shift, čipka dolů, CTLR, C skopíruju. Kliknu si na E1, entrem vložím, nebude tam e-mail, to přizpůsobil na e-mail 2, aby si to nepopletl. A já chci teďka ten e-mail 2, ne celý, ne nadpis sloupečku, takže kliknu do A2, pak cteler shift čipka dolů, si vyberu e-mail 2 a jsem tady kvůli datům, čili karta data, jsem už ve skupině datové nástroje, zbytek si pročtete s výjimkou kapitolky 9. a 10. z šestky, takže 6, 9, 6, 10 nebude ještě. A ťuknu text, text, do sloupců. On mi nabídne, průvodce říká, je to oddělené na nějakým oddělačem. Ano, asi jo, tou tečkou kliknu. E, tečku tam nemá v repertoáru, tak zeškrtnu jiné a klidně nechám ten tabulátor, ten se mi tam nevyskytuje. a ještě přidám tu tečku. Už to rozděl krásně do dvou sloupečků, kliknu další, e, že jsou obojí obecné, nechám, tuknu dokončit a mám z toho dva sloupečky, akorát, že první čko nadepíšu příjmení druhý F nadepíšu jméno. Poslední dvě minutky, takže využijeme ještě jednou B a zkusíme to jiným způsobem. Nakopírem si ho někam do K, ať nám to sedí ve scénáři, čili jsme na B2, CTLR shift čipka dolů, CTLR C, klikneme do K dvojky, CTLR V vložíme a pojďme na to nějak jinak, možná pohodlněji. Čili první sloupeček si rovnou nadepišu, ne, sloupeček L2, L1 si nadepišu příjmení a říkám, že příjmení by bylo, poklikám na rozmezí K a L, abych na to dobře viděl, a u prvních to vypíšu Adamec, u druhého taky Adamec, poučil se a u třetího už odhadne naše úmysly. Napíšu Benesová, navrhl nám Benesová, Odešlu. No a když do dalšího sloupečku M, m napíšu jméno a, a napíšu tam Milos, do dalšího Milos a do dalšího Eva, vidíte, že se sám dovtípil, co asi chci. To je pro nějaké rychlé analýzy velmi pohodlné. Takže to byl text do sloupcu dynamické doplňování a ověření dat ověření dat bude i v testu určitě nějaké, tak si pročtete, to není těžké. Citlivostní analýzu už začneme probírat na příštím cvičení. Tam doberem komplet kapitolu 6 data, abychom v tom sedmém inovačním týdnu se mohli kvalifikovaně na to navázat a probírat Power BI. Máte nějaký dotaz? Kdo ještě náhodou nemá seminární práci, téma, tak si ho určitě zadejte, ať splníte ten termín. Děkuji vám za pozornost a nashledanou za týden.